Takže já zdravím všechny lidičky, co jsou fanoušci v hře World of Tanks. A já z toho dneska budu natáčet. Takže si to zahrajeme. Zase nyní byl traven svojku, pardon. Také nepříjemné. Takže, co tu máme? Šestkový tank, šestkový, sedmičkový, šestkový, sedmičkový. Takže se omlouvám, že jsem tak stichnul teďka. Pane bože. Je. Kýchat se mi chce. Do prdele. To je rychná tato. No, nebude. Takže si to zahrajeme. Dáme si bitvu s T-150. No výborně, sedmičkový. 2, 4 sedmičkový, dobře. Dobrý kýchanec. Tak ne. Já se mluvám. Já jsem byl teďka no. Takže mi to vlezlo hodně do nosu. Ježišman, se chce kýchat tak strašně. Pane bože. No, dobré. Pardon. Takže jsem si vzal T-150, jsou tu ty sedmičkový, takže pojedem s nějakým tím sedmičkovým třeba. No, to je jedno, jedem. Já pojedu tam. Vezmeme to takovou oklikou. A doufám, že se mi to povede. Protože dneska celý 3 dny je výdělek. Třikrát více zkušeností za první bitvu. První vítěznou bitvu, pardon. Takže to musí být. Mám docela mohutný dělo. Je 150 full vylepšená. Ale už nám to tam jde. Ale Leopard. Leoš. Leo. Pojeď. Je, kavy najednou vyžral. No, nevyžral jsem, sice netrefil, ale sejmul ho. Sakra. Máme nějakou? No, máme docela výhodu. Takže to je skvělé. Se chci tak hrozně kýchat, tyhle. To je hruza. Je. Tak, co tu máme? Hellcat, OK. Ono to za chvíli vyletí ten kýchanec. Ještě ne? Sakra. Jo. Co to mě střílíte? A já jsem to do něj našel obraz. No pane bože. No. Bude v háji, kavedný jednička mrtvá. Dobrá. Schováme se. Tak, trošku. Aj. Vole, 21. To je docela dobrá. Co ty tady? Výbuch poškodil jeden z našich pásů. Do prčic. Teď na... Máme poškozenou anténu. Máme
Máme spojení jen na blízko. Kde je? Vysílačka byla zasažena. Pane Ztratili jsme bože. spojení se všemi mimo naši oblast. Vysílačka. Jasně. Chápu. Jeďme dál. Poškodili jsme 303. Je. Ho. Ty půjdeš. Svezla se Ježišmarja, ne. Já chci zabít. Onem. Sakra. Já mám poškozenou vysílačku. Radistu mám mrtvýho. No to bude pěkné. Pane bože, to jsem dostal teda na prdel. Pane bože lidi, já jsem úplný alergikní. Mě to za chvíli vyprskne. Už to vidím. Kompl zelený. No ještě Churchill 7 jsem pošlete, no určitě. Nešla skrz pancíř. No, pane bože. Jeden z našich pásů je zničený. 308, pojď. No tak. Musíme okamžitě ven. Já to Churchill 7 nesnáším. No tak to končíme. Dobrá, to byla bitva na 2 věci. Co to je? Tak si vezmeme moje VKčku. No, lidi. Já toto budu muset ukončit, protože... No, ne, ještě ne. Dáme ještě jednu bitvu a toto bude můj... toto bude konec tohoto dílu. Takže, co tu máme? Step. Dobře. Další sedmičkový jsou tu. Jeden sedmičkový. No, vidíte. A my máme... Ježišimarja. My máme tu krabici. Ještě Španělé to jsou. No. My máme tu bednu plechu, jo. Pane bože. To jsou 100Y, no fuj. No, aspoň, že máme tu AT8, ta je velice dobrá. AT8 to je dobrý tank. Na šestkový tohle docela rozmítí, že? Vyrážíme. A hodně dobrý pancíř. Jediné jako, kam to můžete poškodit, je tady ta malá věžička. Tady tato. No, pokud máte dost mohutné dělo, tak to prostřelíte, ale zezadu to taky moc nejde. Tak, jedem na ně. Všichni jedou tudy má, což je skvělé, ale my máme obsazovat tu základnu. Nejovádí. Co nám tu jede? Tady 58 o Tiger P, OK. Tiger P je dost dobrý. Tiger P, nebo Tiger P. Nevím, jak se tomu říká. Já tomu říkám Tiger P. Je dost dobrý jako no. No ale sice mě se moc nelíbí, ale je silný. Ouha. No polec. Tady 58 tam frčí. Počkej, on vyleze, pojď. Jo, průraz. Krása. Jsem ho prorazil teda. Dost dobré. A pojď, ty jsi můj. Ne! Vedle! Je. Ne, já ho chci zabít. Kde je? Už není.
A jedem na Pantera. Nebo na toho Hellcata? Ne, jedem na Pantera. No. Zabijeme i toho. No tak nezabijem. A ještě tu je Panther, OK, pojď. A vystřeli, pojď. Jedem. Posraný strachy. Aši. Můžeme se ani hnout. Doprčit, vy jste strašné Sobě vyřazen. A proč zase do mě střílí všichni? To není možné jako. Do mě vždycky každý jde. Já jsem snad nějaký terč jako. Na ně. Je měl cedulku zabít? I hned? Opravili jsme pás. Pás je opravený. Jedeme dál. No jasně. Pročistili jsme průzory. Mějte oči otevřené. Ani dělostřelce mi nenecháte, vy jste taky svině. Jste strašné čorky. Pane bože, to zase bude bitva na dvě věci. Sice vyhrajeme, ale já dostanu málo expu. Vole. Oni to obsazují, no. Tak jede. Jeď, dělej. Jsem pomalejší než M6, jako. To je hrozné. No jedem. Dělejte. Teď tam obsazujeme jeden, ale aj to. Počkej, ještě mám 7 ples, no. Nebude. Dělostřelce zase. Ne, naši. Kde je? Tam je. Nepřátelský Jo. tank zneškodněn. Je můj. Konečně. Jeden. Aspoň jeden. Ale ještě kavinička. Ne, on ho zapálil. Pane bože. Ne. Ono ne... Sakra. On si ho dal na jednu ranu. Já tu kavin nesnáším. Má nějaký bota nebo co? Pane bože, no to jsem si moc neviděl. 3000, pane jo. Kaš. Kolik stojí motor? 36 000 lidi. Košujte jako. Rádio? Od kdy? Já chci toto dělat.